Už běžím. Jo, už se jdu. Já jsem něco tady... Já jsem tady zase byl lidumil, ale někomu jsem asi zařizoval. Kort. No! What the fuck? Dokrál ten zasraný, komu mám rozkopat hlavu. Já jsem tam byl, ale tam nikdo nebyl. No tak tam ale držím tu pozici, ne? Ej, kdy jsem na ten long teďka? Já ne. Krtku? Jo, můžu. Jo, tak pojď. Můžu mi to klečnout, tak se dostanu do... Nemůžu. Okay. Tomas. Můžeš jít na side. Prochází. Kam? Short, too short. Ještě nejdou na plant, jenom prošli jakože catwalk. Decoy. Bomba short. Pyramid. Over tunnel. Sete, city. Má city. Down. Yeah, okay, yes, careful. Ještě to bečko. Careful, please stay B. Don't change position, one level tunnel. I use step. Laying down smoke. It's all over. Push up. Oh, it's B. Půjdeš z tunelu nebo půjdeme oba dva? Já do tunelu. Dobře. Počkej na mě, já mám defusky. Jo, jo. Smoke. Pojď. Jeden je u auta. Pojď, defuzuj. Je tady Famas. Já se ho vezmu, kde, kde? Za tebou. Dobře, zase. Plašni mi ten long, prosím. Nebo já tím, nebo jo, plašni mi. Plašni mi ho. Jak bys si to představil, že mám plašnu? Já smeru, to je jedno, tak nějak aby... Touk to. Jo, ale plašni to! Na longu. Já jsem to flashnul, on byl flashlit, tam ten druhý nebyl. Jeden má 20, 12 a druhý má 80. One low HP. Pojď to dáš, jedno ve tři. To je klače byl. Pravo! Přišlo mi, že máš rychlou, že jsi tak otočil, tak... No vole, bouchnu jsem si, vole, malý. Hej, dej mi pistolku, prosím tě. Takou. 250. Tak jo, tady máš. Taky. Máš ji? Jo, mám. No, taky vysoké. Pavlínice mi chce mě přidávat na Steamu. Mě taky. Nevím, kdo to je. Nevím. Pavlína. Liberec. Tak jo.
spíš. Pušu long nic, tečko. Na sideu, na tečku ještě. Kdo to je, vole, to nevidím, to nevím. To je stará třeba. To je těžko, vole. Na longu něco? Jo. Dobra. To nevadí, jestli půjde. Já nechci. Tak zabij aspoň jednoho, vole, nebo tak. Já někomu hlavu. Po jednomu ukradni pistol nebo něco. Tak ještě nepoložil, ne? Ten, kterou jsem ještě nedal celkově. To je na botech. Jsem byl za stěnou, po čem střílíš? Já jsem úplně rozhodil, víš, jsem řekl, že to má... Aha, on jako vážně si koupil, jo, Berlíne, vole. Good job, Berlin. You got a gun, bro. Good job. Let's move out. Ještě jdeme? No tak vole, nikdo nemá, vole, že? Nejdu na long, to je sebe vražda. Nechci tam ani. Tahni to na sebe. Jsou tam dva. No, to je sebe vražda na tom. Dobré, nevadí. Bčko? Kpě tu jeden. Aha, to je můj. No, vidíš. Bomba na A. Možná to stát. Pojď, pojď, pojď. One is low, one is low. One is very low. Be quiet, please, be quiet. I know. Good job, man. Well played. Tak jo, vole, ale když má jediný M4 armor, vole, tak ne, kokot. Hej, Krtku, chceš půst na to, na shot? Ne, jdu na long, mám vipo. No ty máš taky vipo, ty sketo, ty máš taky vipo. Ne, já tu taky vipo. Ne. Pojdem, jasné, jdeme. Je to, to je naše. Jo, už ten kráčil ty. Počkej, já jdu short, počkej, nikdo nekryje. Jeden long. Tak fraguje. Mám, ještě jeden long. Nevidím. Ještě jeden long. Jo, beru to. Máš beru short, jo. Mám short. Točíme to tady kača. Do you have flash coin? Yep. Ne, proč mě nikdo nejme? Píčo, long, kry to. Deploying flashbang. Hraťa da, ne jo. On fangme ty. Čort! Už je mrtvej. Kryj long. Kryj ho. Ne, že ne. Chceš hlavu čuráku? Hážu granát. Bomb short. Hážu flash. Hážu druhej flash. Pikuju. Nic. Jakože lama nebo jakože zraněný? Já nevím co. Já nevím, jestli jde na shortu nebo ne. Nevím, akce, jde na shortu. Kokotí!
short last, guys. 10 HP, lit. Can you take me off, please? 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 Já už mám svoje, to je těžko. Kundy. Já jsem ho trefil do nohy, vole, on tam na tom shortu. Kámo, já ti koupím aspoň jemku, když to vidím. To mi tě líto. Dík. Ty jsi chude, z Ostravy, to. Pičo, co jsi to si řekl? Our mission is simple. Kde je ten long rat, chceš ho plešnout? Nechci. Smoke! Going fire! Hej, tyhle, zase tady budu flítvat svůj skill, vole, na poslední matchmaking, vole. Svoje fliky, vole, a všechno. A potom budu hrát SEO, nedám ani frag. Lower bomb. Green dot pick, stay B. Flashbang. Long ještě. Incendiary. Bomba. One short. To drž, ne? Hej, to je... No, že jsem petroval. A co ona má za rank? Nevím. Jsi zeptej. Zeptej, ne. Já nemůžu, já mám starou, ona by mě slískala, že se bavím v cizí bavě. To bavím. Nevadí, vole, to není nemoc, vole. Ona by mě slískala. A víš, co je sranda? Že moje se taky jmenuje Pavlína. Moje taky, vole. No, ona není Pavlína, ona je Pavla. Moje taky Pavla, no. Já, to jsem taky jednou takhle narazil, že jsem řekl Pavlína, vole, a dostal jsem mám přes držku. To no. To je konec, vole. To nesmíš dělat, jo. No, to nesmíš, ne. Narazil jsem jednou. Tvrdě. Já si nemám prdel, moje vyzvěděj, je to jedno. Nemám. No jako, moje to nemá rada, no. Ne, jakože nemluvím teďka o tom jméno, nemluvím o tom hraní, jakože bych tady hrál za nějakou četku. Tak vole se rozhodněte do piče. To je šáčko, vole. Koukej ho. Kam? Bomba B. Xbox last. Na midu je. Last. Zeptej tu kurvu. Counter terrorists win. Dáš mi na HPčko? No. Prosím. Ne. Oh, thank you. Proč mu to dáváš? Why do you give him that? He's new. Why do you give him that? He's my friend is fucking it. I'm not your friend. Yes. Do not be afraid. Let's go. Ne, že mi stejně tě nejde slyšet, protože ten mikrofon ani nedokáže vle vstřebat, vle. Nevidím, nevidím. Já jsem na shortu. Nevidím. Pro short, kámo. Jo, je tam. Na co to ještě? Z midu. Ah, mid one. Hurra. Takže na co to je, jo? Spíči. No one check, middle, purple. Mám čas na mid, mate. Kunda. Drop. One outside. Mid. Flashbang. Oh damn. Rip. Co tam dva? Ale jeden má málo. City, city. B, sorry. They are coming B, he's right. Tady. Shot to go.
No já neviděl, vole. Mě strašně rozpíluje to tvoje... Píče, já přesto nic neslyším, nevidím, vole, mě to strašně rozpíluje, vole. Ne, jako nemusí být sucha, akorát do toho neřví. To je divné. Akorát neží. No, tak počkej, co kam jdeš? Tak já jsem si že jdete spolu na ten molý kolem. Myslím, že tam půjde von, ale... Já jsem nevěděl. Laying down smoke. Throwing a grenade. Smoke. Aj, dva smoky. Buď smutný. Deploying flashbang. Throwing flashbang. Deploying flashbang. Fire in the hole. Flashbang. Tak si rejte. Throwing smoke. Minus 50, minus 50. Kde je? Ona tam ještě pořád je, vole? Pavluča? Kdo? Ty si s ní píšeš, jo? Jasně, my spolu chatujem. Ty vole. Už domluvám randíčka. Domluváš randíčka, jo? Yes. Na Ameriku, vole, když to chtěl hlas, tak kde tam pojedeš? Dáme na Skypeu, sex po Skypeu. A to nejlepší. Ne, má to svý kouzlo. Má to svý kouzlo. On také pocit, že jim na čo. A short. Umyt, něco. To mě teďka. Před longem jeden Gaylord. Zabij ho. Na to. Jedno se zapálil. Xbox. Ty jsi jistý? Malo, jako, typka jsem prefajroval, já jsem typka teďka prefajrnul piče hodně dobře, no, já jsem vystřelil dřív ještě než jsem vstal a trefil jsem ho, lol, a neviděl jsem ho. Let's go, let's go. Your mother bitch from Prague, hej, prýmaš behačku, vole. Možná by ještě aspoň jeden na brzy. Piče, skurvené flashy. On tam hodí dva flashy, ne? Hej, Tomča, neser. Hej, já jsem na shortu, vole, a ty mi tam hážeš flash do cíku. Hej, tak si funda, já jsem byl v tunele. Plně jako na... Tak vole, kdo to byl, vole, ten doktor Hu asi, vole, potom jsem se tady jel. Jo, já nevím, já jsem hodil plně na té temi, když jsem flashoval. Nevím, jaký kokot, vole, mi prostě flashil, vole, na ferovku třikrát do cíku, vole, na midu, ne? Smoke. Jo, pojď sem, vole, ty to rozhodnem, vole. Kokot. Drzej, ty vole. Throwing smoke! Throwing fire! Blower, vole. Grenade out! Teplý MG, že tady vysítá. Teplý! Grenade out! Throwing smoke!
Ne, nedívám se teďka. Long. To je dobrý, že short, vole, ale tak mi pomož pomoct. Jak one more? Dělej si ještě jednoho aspoň. Tady toho? Jo, prv. Jenom moment. Timing, píče. No to je vždycky, vole. Sakra. A hlavu to 250 to bych se taky hladový, vole. No, asi tam hej, to jsou špatný, nebo, vole, nevím. To jsou fakt špatný. Nebo máš prostě dobrý CT tým, vole. Let's go, people! Down smoke. Throwing flashbang. Něco na longu, bouklo. Incendiary. Flashbang. Je na longu možná, no? Smokuju ten, jak se jmenuje, schody. Koukám na long. Koukej na long. Nevidím. Ale byly tam nějaké flešky, jo, bacha na to. Flešky? Jo, je tam. O, dostal nohu. Dva tam jsou. Trpiču. Ne, pitu. Nedostal nohu. On tě vidí. Long. Já jsem se zrovna chtěl otočit a jít, vole, za tu krabičku. Koukej na ten long. Budou proskakovat, jsou tvoje fragy. No, jaj. Check radar. Ty co, jak ty co ty vypol, do té hlavy? Halo? How do you lose this man? No nic, vole. Poslední kolo, no? No. Pojď. No jde pojď. No jasné. Tak pojď. Nebo roz... Ještě taser. Taser ještě, že? Nejde s náma, běž si na to. Jo. Máme teplou party, jo, no, na tom. Na longu. Pojď chytej, Pokémony. Hej. Už jsem tu. Short, ty vole, bacha. Kámo. Jeden na longu. Proč to zase? Nevidím. Máš bombu. Nevidím. Dostal. Dva. Dva dostali. The long. Bacha. Škoda. Alright, alright, man. I will pick pick. Can I go short, please? Is it a mount? Yeah. Throwing a decoy. Decoy! I'm throwing a flashback! Flashback! Okay. Hello, please. Jeszcze, w auto. Man.
okay. To nevyšlo. No tak vole, co tam chceš dělat, co ne? A to je debilní chodidlo, prostě zase tečka, za tečka první kolo, bo tam vole, když tam stojí třeba dva borci, tak no vole, prefirujem do toho do dveří a teď píš. A jde to, když máš ten najm lepší, tak to jde, vole. Jako jo, ale lepší je short, je to jistější. Prostě borec mi tam ale dal halus, víš co, tak jako já jsem už byl jako na rohu na longu, já jsem byl na blízko, měl prostě poslední dva náboje v násobníku a dal mi repu, vole. Já jsem se říkal, vole, zrovna koukal někam do píči, místo abych sledoval to, vole, vlastně to tam nějaký píči, vole. Na midu, pušuje mid. Jen dostal jenom hit, jenom hit na hit. Puši dveři. Low. Co to bylo? Nevím, ale oba dva jsou low, dva jsou na jenom hit s SGčkem. Na midu jeden. Tak do tisíce dostal. Blízko. Tady ten měl minus 12, tam ten měl minus 72, tam ten měl minus 38. No jo, to bylo na medu přes dveře určitě. Nevadí, jdu čistý. Já nejdu bečko, vole, to je píčovina zase, vole, mid je lepší. Tak utíky na mid. V Lowertanu budou, jsou v Lowertanu, na 1000% je v Lowertanu. Není. Já vím. Co lžeš? Protože mi to baví. Lhaní je dobrý. Jsem tady s tebou, příteli. Pomoc! Ne, oni po nás budou střílet, ne, je. Stal se ze mě mlíkař, stal se ze mě mlíkař. Houston, máme problém. Spodní tunel, spodní tunel. Je tam, vole, na rampě. Dobře, dobře. Děkuji za informace. Ne, ne, jste 590, 71 jsem mu dal, nebuď na mě tvrdej. Budu tvrdej. Ne, ty se nevtírej. Já jdu otevřít long. Jo, vím si long. Ty ukáž, jak to hraje, vole. Jo, vole, si to flash. Don't flash, don't flash. Flash. Flash for me. Tak ne flash pro mě, no, dobré, no. Nevidím vůbec nic. Já jsem ti říkal, jak pro mě flashneš. Děláš machry? Jo, to bylo rychle, počkej, my jsme tři už jenom. Ty tam posprejovali to blázen, ty vole. Kolik jsem dal damage? Medic! Živa, živa, dejte. Brava, velibářská břehů, Grónska nekonala se. Smoke! Decoy! Táhnem, lobby táhnem vzad. Doctor, I need doctor, please, help me, medic. Oh, bože to, Ačko. Rip. Hej, máš flash, kámo, umři. Jedeme na longu, to pro. Tak, tam jdeme. Take short. Tak. Fucking. Ah, kurva. Nevadí, já jsem mu na plán. 50 jsem mu dal. No to jo. Bomb has been defused.
Counter-terrorists win. Ten žlutý taky mohl dát ten frag, ale no, tak. Ne, tak on tam vole pušoval vole celý short vole s dipem, tak to je. Piče, tak protáhnu se vole a jdeme někoho zabít. Let's go, let's go. Musím otevřít, ale má tam vypadá nebo vždycky? Vidím, zjistím, vidím. Doktor je mrtvej, dobrý. Na midu jeden, za dveřma má, bacha. Bacha na ten long. No, dobrý, Berlin padl, vole. Behind box. Dobrý, vole. To je špatný, než dobrý, vole. Smoknu co to. To je. Na longu jeden. Plat long, plat long. One long. On už je na to náčka. No, a na CTčku. Škoda, no. Ale já jsem vole to, já jsem tam byl sám vole, to je to je špatný. Vole. Já jsem ho slyšel v pitu, vole, já nevím, já mám sluchátka vole za 2000 a slyším věci vole, které vole tam se nedějou vůbec. So that we may be free. Co tě neslyším, já tě mám tak zdumený, že tě skoro neslyším. Že bys měl ty své sluchátka. Hrozně chrčí, že? Když to moc chrčí, tak zase neslyším hru. Zítra už se nebudeme kamarádi. Pepičko. Na midu. To jsou 3 na A, vole. Jeden na B. Jeden na B. 60. No, pojďme vole, už vole, to vyhrát vole. Já tady odsnipuju mid, vole. Já jdu odsnipovat mid. The timing is co? Kdo? On lže, má wallhack. Nemáme 74 flashů. Flashback. Throwing a flashback. Short. Aktivně. Tak pěkně. Na míru vypař vlevo. Mám 17 HP. Short. Zaměř tam, je tam. Short. You can kill him with AVP. What are you doing? Jeden na CT. Ještě. Za dveřma vlevo je, teda vpravo. Máš flash na short? Někdo? Je tam týpek, já tam... Ne, počkej, tam nechoď. Špatný. Flash. Jdem na ten plant, nemáme čas.
Plank, plank, pojď. Na shortu. A co to je? To je long asi. Nebo short. Koukej si na short, mám long. A teď, bomb has been defused. Ninja, easy. Terrorists win. Nám umřel. Co ale... To je normálně nesnaším toho doktora, vole. Ani ho neznamo, že nesnaším. Že on podle té fialové barvy, to musí být zasraný tebe. Ne vole, já ho ani neznám, vole. Chtěl bych ho zabít. Já jsem si odzoomoval. To je gay debilní. Já... Ten XR, vole, on má zajímavé timingy, jak svině, vole. No, jsi sám, no. Ale máš bombu. Taky má 160 hodin, vole, borec, XR. Hm. Že ty nemáš ani Prime, ne? Má. Máš, on má Prime? Já doufám, že jo. Já myslím, že ten nemá Prime. Já jo. Jo. Kaž kondo, mrtka. Tu. Na profilu nemá nic než CS-ko, vole. To je jedno. Prostě to šikule. To je šikule. We are all online. Vedle. Tak, říká to týpek, který je poslední, tak. Tečko to neví, ne? Neví, že zle. Vy jste moji kamarádi, co děláte, volovi. Blízko dveří, dva. Planting. Z té spawnu jde. No. I will fake me. No a ty to určitě nafakeuješ s tou bombou. Jo, to je Flashback. Smoke. Try smoking. Great. I'm throwing a flashbang! Oh,
Hej, nechoďte na long, tam jsou dva, mají AVPčko a Mku. Na Ačku. Na Bčku jsem jednoho zabil. By tam byl jeden, teoreticky. No, teoreticky. Já jsem nechtěl lupat, no ale když už zalupal, tak pojďme. To je vzadu vypo, no. Jo, slyšel jsem u okna, ale tak říkal si ticho, tak... Ne, neslyšel jsem, protože on skurvený kdyby se tohle stalo zítra, tak ten frak mám do pohody. Hej, prostě já od toho týpka, co měl toho dígla, dostanu na longu jedničku v běhu, pičo, a on se tam do sebou střílí a nemůže tě trefit. Jo. Prostě... Radši bez komentáře, vole. Ještě ten doktor se odpojil, vole. To je dobře. To je hajzl teď? Ten retardovaný Žide, nech mě bejt. To mě zabijou po čase, to budu úplně namydlený, vole. Co tady děláš pravo, to blokuješ celou dobu? Ty jedna. Jo, ten Aron, já jsem dílem, vole, no. Až co, vole? Rush B zase, ok. Úplně nejvíc na piču spawn, ale ok. Nechci rozšel B. Let's go, let's go! Máme... I am going to plant the bomb at B. Cover this area. Bot bombo. Smoke! I'm throwing a flashbang! Na defaultu. Pohoda, bot, flash. Učit se bombo, půjde. Jako byl tam sám, no. Tak ty už vytáhli long, že jo? Určitě. Na shortu, short! Jak to jako? To pro. Už to tak vypadá. Kor, když to doktor nezvládl psychicky. Tak já to...
Decoy koupím. Zavřete na bota, který zůstane tím dech. Stick together. Let's go! Start this area! Affirmative. Let us stay together. Yes. I'm throwing smoke. Throwing a decoy. Na short way. Sorry. Strzelam. Na to Bčko. Serwo. Jenom jeden na B. No ale ten Xer zrovna, že jo? Ne, dva jsou tam, ne? Už dva, no. Ještě náš, to je rychle. No, bude jedno na midu, jo. Dostal hit. Jako teoreticky by tam neměl, no vlastně jenom měl by tam být jeden. Monta. Jo. Berlin, vole. Ne ho. Co fejkuje, když o tom to mě nikdo neví a ty fejkuješ plety, kámo. You suck, ne, kámo. Kámo, tady je marnej. Kam? Vás dva. Jo, můžem si jima. Že jo? Jo, proč ne, ale to je jedna. Bude prdel. Aha. Krtku, ty se nestáš, vole. Jo, když jde o prdel a nejde o moji. No, jestli. Se možná nedám. Prdel jako prdel? Ale i mám od sure. Ale on nemá to. Kurva. Kdo? Co? Nemá, no. Co? Hej, ale ne, budu hrát Overpass. Co? On je, co? On odešel? Je pryč. No jo, ale to nespustíme stejně. Pustím. Teď to, že nepustíme. Najdeme ještě nějakou, ona má určitě spoustu kamarádů, nebo... A jo. Ale to nepustí, chápeš, stejně. On přijde. A on přijde. Já si, že tohle pustí. Hej, je to opět ranku, nehadej se se mnou. Ale tak jako... Nehadej se se mnou. Nehadej se se mnou. Ale chápeš, že si to spočítej? Spočítej si pět ránku. Dobře, vole, já nevím do pěti, nevím do pěti. Já nevím do dvě ránky za sebe. Ne, kámo, já jsem hráč prostě cotka, vole. Cotka, já jsem hrál cotkou, vole, kdysi strašně hodně, no. Já si taky, vole. Tak si povykládejte, co do chce. Já budu na cíko, vole, až přijde. A já se do chce. Tak já jdu na cíko. Chci tady popolnice popovídat. Je to tady. Hej kámo, ten mikrák, fixni to. Nebo fixnu na tebe.
To ne, to trpět nebudu. Nezdá. Piče, já tě musím stlumit. Hej kámo, máš furt aktivní teďka, dej si to dál od počítače, nebo od větráku, nebo od svý mámy, nebo od něčeho. Máma není doma, ale mám to v koulích. Tak odpovídá, že jí tam hučí, že dlouho nezasunul. Ty vole, no, je to taky nějaký už měsíc, no. Měsíc. Je to nějaký rok. Staletí. Fuj. On řekne piče, ona to řekne fuj? Fuj, to nedělám. Fuj, to nedělám. Sex, fuj, kde se to hraje, ty vole? Ahoj. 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 Vole, další piče. Další takový, vole. To jsou kamoši, piče. Tohle nebylo u mě. Ty vole, když prostě všichni cívnou, tak jenom ta vysílačka šumí, no. No? Víte, jak dělá slon? Ne, radši ne. Tak dělá mikrovlnka. Cože? Tak dělá mikrovlnka. Ne. To tak co, nevíc. Nebo co? Tak jo. Jo, nebo jo. ODM, bič. Připojil se Douglas, ukáž profilovku? To nějaký namakány. Ty pičo, steroidy! Ten je namakaný jak můj pes, ty vole. Ten nechte ho, on se jenom snaží být zajímavý. Jo. Ruda. Můj pes? Ruda z Ostravy. No jo, on je z Hradce Králové. Ready. Já jsem to přijmul. Rudla Games TV, no tož ten se v tom vyzná. I... A Pavlínice už je tady, nebo? Ne, jako tady na TeamSpeaku, myslím. Teď už je na TeamSpeaku. Ahoj. Čauko. Ahoj, vítej. Kluci, teď už nebudu mluvit, já se stejně mluvím. Ne, to jasný, tak ty máš ty. No, to je jedno, nebudem to řešit. Já mám to fuj. Let's roll. Já si jdu. Jinak přátelé, jdeme live, takže se nestrapte. Jsem strašně vole, ve stresu teď. A všechno se to ukládá na Twitch, takže se na to potom zpětně můžete podívat a smát se. Radši ne asi. Možná to radši vymaš. To jsem hledal a nevím, jak se to dělá. To tam jsem nenašel. A je to tam, no. Ale no tak, ten byl můj do piče, já jsem toho zloka měl. No, já jsem si ho podepsal, ten byl můj. Ze zádu, Pepe mě zabil. Ještě vám ještě dám radu, tady toho týpka si za to slumte, protože má rozbitý mikrofon a má to na webku a hrozně to hučí. Takže jestli vám to hučí, tak si ho slumte na tým speaku nebo... Nebo vypněte radši. Takže tohle jsem slyšel. Ach jo. Já nebudu mluvit, já se budu mutovat. Jasný. A co to vyvedeme? Zase půjdeme long a umřeme, nebo? Já nejdu long, jdu short. Nejdu. Když taky short, já půjdu long. Já nechci umřít. Já vím, že smrt je nevyhnutelná.
na longu na rohu. Na sajtu. Nice. Snaží být hlapec. Jdeme na boje. Short, bojuj. Děkuji. Mě zachrání. Já jsem tě nezachránil, ale jsem chtěl frak. Tak na krýsa, ne? Co, tak řeknu to upřímně, nebudu jí lhát, ne? Jasně. Ať to máme jasný mezi náma od začátku. Konča, ne? On tam byl skrčený a střílel na šoru, ona tam probíhává, tak ji tam vyskočil do vásku. Dva. Dám jedno. Ne? Tě řešil. Bylo to pěkný, ale... Bylo to pěkný. No, bylo to s láskou. Já nejsem. Jsi jistý? Ne, nebude. My se tobě nic nemyslíme. Hej, to s tou bombou tam nemůžeš tak naběhnout. Jak nemůžeš? Všechno můžeš, když chceš. Já naběhnu ještě. No, dobré to je, no. Ještě jeden. Na šortu dvě hlavy. Na šortu jsem viděl dvě hlavy, přátelé. Na schodech, vlevo. Jeden. Počkej, já ho zabiju. Ještě jeden. Jsem ho zranil, ne? Dobré. Dám ti to AK. Tady máš to AK. Nastavení zvuku, do toho bude naplný tak. Tak kdo chce vypasovat nemusíče bomby? Ty. Já. Dík za follow, ty co jsi mi dal follow, nemám druhou. Dvoj monitor, mám tady jenom chat na telefonu, takže... Connection lost, přátelé. To je.